V tomto videu si ukážeme, jak nastavovat najížděcí řezy v programu LazyCam. Takže spustíme. Ve volbě Setup Loading Options musí být zatrženo automaticky přidávat najížděcí a výjížděcí řezy. Takže zde. Zde je velikost, nebo můžeme použít 10%, takže takto, OK. Otevřeme soubor. Autoclean. Zde jsou najížděcí řezy. Definovat je můžeme zde. Chains. Load in settings. Zde definujeme velikost řezu. Zde tvar. Takže například kruhové. Zapnout nebo vypnout a jestli mají být zvenku nebo zevnitř, nebo automatická volba, kde to program učí sám. Takže OK. A postcode vygenerujeme výstupní G-code.